Tak to naše vyprávění teda u klasické sociologii, už jsem to avizoval i minulé, nepovedeme ve striktně, řekl bych, chronologickém sledu, to znamená, nebudeme přesně ty autory vyprávět tak, jak se kdo narodil, zemřel a tak dál ale budeme nejdřív pokračovat primárně teda v tom, co jsme nakousli, že vlastně asi to největší v fuzovkách dějiště, které dalo vzniknout sociologii, bylo v té francouzské společnosti, takže nejdřív teda pokryjeme tu francouzskou realitu a potom teda odskočíme v fuzovkách o kousek vedle, bychom mohli říct geograficky, a to sice do Německa, ukážeme si vlastně dvě hodně specifické reakce a, na ty a, původní teda a, francouzské tendence. Prosím vás, to neznamená, že pokrýváme asi všechno to, co patří do, do té klasické nebo zakladatelské sociologie, ale asi na druhou stranu nemáme na to víc času a už dneska vlastně přetahujeme, neměli bychom se tomu věnovat ideálně vůbec, jsme ctili si labu z tohohle kurzu. A, takže tímto zmiňuji, že samozřejmě byli i významní autoři, kteří třeba působili na ostrovech, jak bychom to nazvali. To je, prosím vás, ta končina, že jo, kterou teď rusové vyzývají k tomu, aby už neexistovala. Stejně tak byli myslitelé, kteří stojí za povšemnutí i třeba Dulena, jihu, konkrétně v Itálii. A tím bychom asi ten výčet tak zhruba ukončili. Jo? Takže to byly prostě ta intelektuální teda centra uh, té tehdejší Evropy někde před těma 250 lety. My uh, teda uh, se uh, věnujeme jenom té, řekl bych, nejužší sociologické tradici, která ale se hodně promítla i do toho dnešního sociologického uvažování, takže to je opravdu asi to nejklíčovější, uh, co uh, máme pokryt. Pojďme rovnou teda k připomenutí toho, že asi čtyři základní jména jsou to, co nás primárně zajímá a, a, a jsou to teda jednak ti dva francouzi Conta Dirgeim, a, kteří teda opravdu nějakým způsobem do určité míry pokračují z té francouzské tradici a navazují teda na ty děje, které jsme minule popisovali v rámci velké francouzské budžetní revoluce pak teda vezmeme ty dva německé autory, Marxa a Webera. Mimochodem, jakoliv ta jména jsou teď tady, tady popsaná chronologicky, to jest Marx žil dříve než Weber, tak my z logických důvodů i s ohledem na nějaké, řekl bych, jádro sociologie a i na dějiny sociologie té soudobější, zmíníme nejdřív Webera a potom Marxe. Ten důvod, který mě k tomu vede, je opravdu ten, historicko-sociologický, protože až donedávna platívalo, a do nedávna, prosím vás, z pohledu vašich životů je samozřejmě děsivě dávno, myslím, že situace zhruba před nějakými 50-60 lety, že když se vykládala ta sociologie a ten její vznik a tak dál, tak jméno Marxe neexistovalo. Prosím vás, to nesnad proto, že by před rokem 89 na západ od nás nevěděli, že Marx existoval, nebo se ho snažili podobně vytěsňovat jako my po roce 89, tam prostě vás nás takovýhle ideologický šervátky se nehrály, ale prostě bylo to tak, že ta většina těch sociologů a socioložek se v zásadě shodovala, že jasná je ta webrovská tradice, jasná je ta dirgejmovská tradice a marxovskou tradici nikdo moc nevnímal a zároveň samozřejmě v pozovkách Marxovi trošku ublížilo i to, že teda nějaký ten experiment, míněno teda ten sovětský blok, který vzniknul zejména po druhé světové válce, ukázal, že ta marxovská teorie má asi svoje trhliny a proto opravdu ta světová sociologie tomuhle jménu nevěnovala výraznou pozornost. Aby jsme zdůraznili a tím taky trochu obohatili teda vaše myšlenkové znalosti, a a kdo byl tou osobou, která zpátky přivedla Marxe vlastně do toho ústředí sociologického poznání a řekl definitivně, ano, i o Marxovi musíte uvažovat jako o jednom z těch otců zakladatelů, a tak nebyl nikdo jiný než slavný britský sociolog Anthony Giddens, jeden z těch stále ještě působících velice slavných těch sociologů a jeho učebnice patří mezi ty top učebnice světa, zejména teda Evropy, protože uh, ta britská tradice výrazně teda ovlivňuje, co se děje v Evropě. A Giddens uh, uh, ve svém díle uh, právě proskoumal Podobnosti a nepodobnosti děl Webra, Markse a Dirgema, dokonce tu Webrovskou a Dirgemoskou myšlenku, kterou si ukážeme, že je výrazně jiná, se snažili nějakým způsobem propojit tou svou tzv. teorií strukturace. A od těch dob v zásadě bych řekl, že se světová sociologie shodla, ano, Marxe nelze vytěsnit a musíme ho považovat za jednoho z klíčových myslitelů. Prosím vás, úplně jinak jsme se k Marxovi zachovali my, teď myslím teda tady na našem území, po roce 89, v zemi, kde patřilo k dobrému tónu mít kapitál ve všech jeho dílech, doma v knihovnici a ve všech knihovnách bylo x vítězku a tak dál. A světe děje téměř, jako když za čarodějnických a příbuzných procesů se pály knihy, tak jsme se Slavnostně se zbavili Marxova kapitálu a všech jeho děl. Tak aby potom posléze sociologové seznali, že to asi byla smrtelná, ale už nenapravitelná chyba. Jo, tak prosím nás takhle příkře rozhodně jako svět Marx nesoudil. Tak jako my v těch postkomunistických světech. A znovu, tohle byla celá jednoznačná chyba. A teď prosím vás, kdo z vás je tady z IES jsou tady tací, kdo studují ekonomii, tak zbytek asi kouká z na dálku. Tak pro ekonomy bych řekl, že platí, že opravdu Marxovo jméno je mrtvo a že ten Marxův způsob uvažování v ekonomii je opravdu asi pase. Ale pro sociologii, protože máme mnoho soudových teorií, které na Marx navazují, tak opravdu tohle jméno asi škrtnout by byla smrtelná chyba naštěstí sociologie. Ji neudělala, znovu říkám, zejména díky Gidencovi, vlastně to jméno bylo výrazně revitalizováno. Tak to jenom, abych vysvětlil to, jak půjdeme po a to, že teda zmínit Marx jako poslední vlastně není historická chyba, protože sociologie vlastně na tohle jméno přišla jako poslední. Pojďme s klidem teda k těm jednotlivým autorům a jejich myšlenkám, tak, aby jsme si představili vlastně tu sociologickou tradici v těch všech různých odstínek. Uvidíte, že opravdu ty myšlenky těch autorů jsou mnohdy značně protichůdné. Dokonce bych řekl, že kdybychom chtěli vykládat sociologii, tak by stačilo vykládat jenom o všech rozporech, které v sociologii jsou a vystačili bychom bez problémů minimálně na jeden semestr. A vy mi řeknete, co to je pro boha za disciplínu, kde vlastně se nejsou schopní shodnout na těch jako vlastně vůbec jako a, základních mantinelech. Ale a, když bychom teď použili příměru, prosím vás, z úplně běžného života, a teď zvídala otázka, vlastně nevím, jak velká proporce zvedne ruku, kdo z vás má sourozence, je vás většiná, což je skvělý, protože až tady budou studenti o 20 let mladší, tak se už zvedne jenom menší na rukou, že? protože dneska už se většinou rodí jedináčci a jsme teda v české společnosti. Ale a, a, to je dobrá zpráva. A teď a, moje druhá otázka je, a, kdo z vás, a, zejména teda v tom ranějším dětství nechci vědět, jak to máte dneska, a, absolvoval šarvátky sourozence ať že jste se hádali, prali a tak dál tak super, to se zhruba stejně ruku jako předtím. Jo. A teď, kdybychom se podívali do učebnic vývojové psychologie nebo konzultovali s těmi, kdo se věnují dětské psychologii, tak by vám silně jistě řekli, že pokud se děti, rozumíte, sourozenci, navzájem dohadují peru a tak dál, že to je zdravé pro jejich duševní vývoj. Prosím vás, s tímhle se snažím vždycky uklidňovat kamarády a kamarádky, kteří říkají, tak to je strašný, mají se pořád dvou. Já říkám, ne, to není strašný, to je pozitivní a, a přečte si o tom něco v odborné literatuře. Tak uh, podobně říkám analogicky, že platí podle mě i pro vědeckou disciplínu. No, že pokud se sváří ty věci, tak prosím vás, ne, že se fyzicky perou. No, to do vědy úplně nepatří a, a myslím, že by to bylo dost bizarní, kdyby se někteří věci či vědkyně prali fyzicky, ale to, že se perou o ty myšlenky, a, tak to si myslím, a, že té disciplíně určitě dlouhodobě prospívá. No. Tak to je jenom, a, že jsme využili takovouhle, a řeknete asi lacinou analogii a pak si řeknete, ten souku byl zase přišel nepřipravený, tak aby natáhl čas, a, a, tak začali právě o sourozencích a ptát se nás, jestli máme sourozence. A mimochodem, přiznám se, že kdyby dneska přišel nepřipravený, tak by to možná mělo i svůj důvod, protože včera večer, místo toho, abych se vzorně připravoval na přednášku, tak jsem překládal z kamarádova auta do svého auta nějaký náklad, který hned, jak skončíme přednášku, tak sednu a povezu do původní postižených míst na Moravu. Jo. Takže když bych, jako to přišlo, tak bychom dneska mohli říct, a dneska se nepřednáší, protože jsou kupěny na Moravu, ale přednáší se. Jo. Takže pojďme zpátky. A, a, a životopisná data, ta konta, prosím vás, nejsou důležitá pro to, abyste je pak znali do testu, no, z toho vás nikdo testovat nebude, jsou důležitá pro to, abyste si uvědomili, že teda to zrození následuje zhruba teda po tom konci velké francouzské podžázdní revoluce a smrt teda někdy a, a, zhruba v té polovině a, toho 19. století. A znamená to, že opravdu to, co se v té Francii událo, zejména v té první polovině toho 20, 19. století, tak dost asi výrazně poznamenalo i kontů život a taky dost výrazně poznamenalo jeho myšlenky, jo, já. To znamená, vědět to, kdy se kdo narodil, není opravdu o tom znát přesné roky, ale chápat to období a asi nejspíš i dopad na ty myšlenky, aspoň sociologie to tak nezbytně platí. No, uh, uh, Připomeňme něco z toho, co jsme se říkali minule a co teda komta asi ovlivnilo myšlenkově. Tak my jsme se tady bavili a, o tom, jak to bylo za to osvícenství a bavili jsme se o tom, že taky Montesquieu v tom slavném spisku a, o duchu zákonů vyslovil nějakou tu myšlenku, že ty sociální vědy by podobně jako ty přírodní vědy měly hledat nějaký zákonitosti. Tohle je myšlenka, kterou bych řekl, že by kont do 100% podepsal Dokonce je to místy tak, že se už pozapomíná na to, že tuto myšlenku jako první asi vážněji uh, formuloval právě Montesquieu a mnozí uh, nepoučení mají tendenci připisovat uh, ten primát této myšlenky právě Kontovi. No. Tak to je nefér, uh, ale Kont se nějak netail tím, že teda samozřejmě mnozí autoři ovlivnili a ta představa o tom formu, o té formulaci těch uh, společenských zákonů u konta uh, je opravdu uh, dost. A výrazná v rámci a těch tezí. A, I a, konzervativismus bych řekl, že se podepsal na Kontovi a proto jsme tady zmiňovali ten historický kontext, protože je to zcela jistě tak, že člověk, který zažil za svého života sedm politických režimů, jo, připomínám, to bylo to, kdy Napoleon byl, nebyl a tak dále, jak se to střídalo v historii, pokud si to už nepamatujete, tak si přečtěte teda historii první poloviny uh, 19. století ve Francii. Prosím vás, myslím si, že žádný národ nezažil v tak krátkém období tolik změn, uh, to je relativně jako světové unikum. Uh, tím prosím vás nechci předjímat, že to nemůže nastat, jo. To Sociologie a v, v, v sociálních vědách platí opravdu nikdy neříkej nikdy. Ale důležité je, že sám Kont si z toho dovodil, z těch společenských turbulencí, že asi pro společnost je relativně dobré, když ta společnost zůstává relativně stabilní v klidu a že příliš mnoho, žen, příliš mnoho změn škodí, prosím, příliš mnoho žen taky. Ten přeřek byl vlastně správný, takže děkuji, Freude. A, a... To jsou uh, ty uh, uh, prodělí noci, kdy máte divoký sny. A uh, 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 my uh, z toho vidíme, uh, že vlastně ta velká společenská transformace, o které jsme se minule bavili, že ta dalo vzniknout sociologii, to znamená ten přechod té společnosti, který jsme říkali, tradiční, do té společnosti moderní, uh, tak uh, ta vlastně už, uh, říkají ti sociologové, to už bylo dost. A víc už nám to tady prostě jako po těma rukama nesypte a rozhodně nepokoušíte se jít se tam a zpátky, to prostě možná ta společnost nepřežije. No, Takže nějaký to volání po té stabilitě, a já to teď možná trošku přeženu po nějakých těch, řekl bych, lepidlech ve společnosti, jo? to je samozřejmě naprosto nesociologický výraz, tak tam bych řekl, že pro ty myšlenky těch klasiků je pomůc to nejdůležitější. A jenom různí autoři, a myslím tím, ti různí klasičtí sociologové, zdůrazňují ty různé důležité fenomény, které mají hrát tu roli toho lepidla, jak jsem to teď označil, prosím vás, opravdu je to označení jako značně nesociologické. Jak bychom tomu řekli sociologicky, má někdo nějaký nápad? Třeba integrační prvek společnosti? Aby to znělo tak jako odborně. Jo. Tak prosím vás, tohle je ten rozdíl mezi tím jazykem těch prostých lidí, a tím jazykem těch odborníků. Uh, ostatně pamatuju si, uh, že někdo uh, připsal uh, do komentáře k těm mým nahrávkám, uh, co jsou na YouTube, že tohle vypadá tak jako trochu tro lachy v hospodě po pátém pivu a že je divný, že tímhle se může někdo jako seriózně živit a že tam taky někdo může sedět a poslouchat to. Tak to je samozřejmě trošku dehonestující jako vzhledem k mé práci a, vašemu studiu, ale někdo to napsal, pak mu tam teda tuším někdo odpověděl, že asi nemá úplně pravdu a tak dál, ale berme, že lajci můžou mít pocit, zejména při sociálních věd, že to opravdu není nic moc převratné. Cílem vás jako budoucí elity českých, možná slovenských a možná dalších sociálních věd je samozřejmě že tě mají vyvrátit tohle a vysvětlit tím, že skutečně užitečnost sociálních věd je vyšší, než jenom, že teda volně tlachám. Tak jo, zpátky, aby jsme vzali ty vlivy, tak mohlo by se zdát, že samozřejmě nejvíc asi nějaká ekonomická teorie ovlivnila Marxe z těch klasiků sociologie, to bych řekl, že je asi bez diskuzí, ale i u Konta, když čtete ty jeho spisky, tak zjistíte, že při nejmenším ten klasický ekonomický liberalismus, to znamená ta klasická britská ekonomie, protože tam jsou ta slavná jména, jako je Smith, Ricardo, pak i další, která už nebudem zmiňovat, tak ta prostě přišla s tím tvrzením, že vlastně teď a tady nastává, řekl bych, doba trhu. Uvědomte si, že v té předchozí formaci, to znamená v těch tradičních společnostech, v tom středověku, byl trh vlastně relativně okrajovým prostorem. Uvědomte si, že opravdu na trh jste chodili v fotovkách jednou za čas a jenom když jste potřebovali něco, co vaše domácnost nedokázala vyprodukovat. No. A protože se těm domácnostem typicky e, říkalo, že jsou to samostatně hospodařící domácnosti, jako pro ty základní věci, typu prostě potravina a tak dál, oni dokázali zvládnout doma. Jenom prostě ne každá domácnost e, si třeba šila boty. No a tak jste museli jednou za pár let, že by se vám prošoupaly ty, které jste měli, že jo, na zimu, e, dojít na trh pro nové a podobně. No a klasičtí a, ekonomové, ale přišli že jo, s tím tvrzením o tom, jak ten trh je geniální, že jo, koordinátor těch činností mezi lidmi, ta slavná, že jo, neviditelná ruka trhu Adama Smitha a tak dál. Připomínám, oproti tomu je teda ta, že jo, jak a, a, posměšně říkají ekonomové, viditelná pěst státu, míněno ty státní zásahy prostě potom drtí teda tu ekonomiku. A, a, a ten trh zároveň opravdu s tím přechodem do té moderní společnosti, aby jsme to nezamluvili, se opravdu stal téměř ústřední kategorií zkusíme teď zase malý výzkum, tak kdo už dneska něco nakupoval? Je to jedno, jestli online nebo offline? Super, no. Tak a kdo myslíte, že těch, co nenakupoval ještě dneska nějaký obchod už skutečný? A teď prostě nás je to jedno, jestli zrovna koupíte nějaký akce, nebo si koupíte rohlík, nebo cokoliv, abyste se odměnili to, že jste tady dneska přežili. Pojďte nahoru s rukama. Jo. Takže já myslím, že skoro všichni prostě jako se na ten trh podívají. Někde možná na tom trhu permanentně, teď říkám, těch trhů máme x, ale my se už opravdu bez těch trhů neobejdeme. Zkuste si představit současnost s tím, že byste třeba věděli, že něco koupit ve smyslu prostě z toho, co běžně potřebujete, si můžete tak prostě jednou za měsíc. No. Tak myslíte si, že byste ten měsíc dožili? třeba jenom z hlediska opravdu prostýho zásobení potravinama. Jo? Teď neříkám, uh, že byste potřebovali mít nové lodičky, jo? to není úplně nezbytně nutná uh, životní nutnost, jakoliv uh, si to někteří lidé myslí. Tak co, kdo by dožil měsíc Jo, máme tady takové, výborně, tak to uh, máte uh, uh, przuru, uh, vaše uh, uh, schopnost přežívat uh, uh, v nelítostných podmínkách je uh, rozhodně zvýšená, máme proto dneska i odborný výrazy, ale ty vynecháme. Ale prosím vás, valná většina z nás by jako prostě uh, pošla hlady, nemluví o tom, že by asi uh, jsme měli mnohý další problémy, takže a, tohle a, je vlastně další fenomen, který kontnost třeba ale si jasně, tak ten trh nemůžeme eliminovat a to je vlastně docela dobrá věc. Poslední vliv, a, o kterém jsme minule řekli jenom, že existoval, ale nějak jsme to nespecifikovali, a, další důležitá skladebná složka, jak u komta, tak taky zcela jistě u Marxe, a dokonce bych řekl, že tu marxistickou teorii můžeme číst jako, jako reakci přímou na ty myšlenky, tak je takzvaný utopický socialismus. Co hlásili utopiští socialisté? Co byly ty jejich základní teze? No? Že bychom měli to vlastně vlastnictví teda dát nějak do, do veřejna, no, jasně, OK. Střídní společnost, jasně. A je to opravdu jako čistý předchůdce vlastně těch marxistických myšlenek, ale poměrme, že v sociologii to má ještě jednu předvlnu a to zejména proto. proto pomáhal mu psát, dokonce některé díla jsou společný, jenom je těžké říct, co teda napsal kontra, a co napsal Sen Simon, a, a, tak i tyhle vlivy Kont nastřebal. Nastřebal je zejména, řekl bych, podle mě v tom směru, a, že pojal tu tezi, že ta sociologie by neměla jenom tu společnost popsat, poznat, ale měla by nějakým způsobem i pozměnit. No, a mimochodem, e, tenhle ten v úzovkách nástěn v sociologii bývá dost často e, spochybňován, respektive dost často i hanebně odsuzován. No, jako něco, co prostě teda ta sociologie dělat nemá. Ale kom byl první, e, kdo tuhle myšlenku naprosto tvrdě vyslovil v rámci teda sociologie, samozřejmě předtím ti utopiční socialisté. Otázka, e, podnět. E, Převažující uh, mínění, A teď přiznám se, že asi nestuduju dokonale literaturu, uh, která je tomu z tomu věnovaná. Ale myslím si, že jako uh, ten základní uh, uh, obrázek mám. Uh, tak i dneska bych řekl, že převažující uh, pojetí v té sociologii je to, čemu bych řekl, dokonce až téměř neangažovaná sociologie. To angažování se ještě není tak drsný jako nějaká radikální proměna společnosti. Uh, a je jen málo těch, kdož teda v nějaký týhle tý angažovaný, kritický nebo až radikální, to jsou ty přívlasky, které dneska používáme, sociologii působí a jsou vnímáni spíš jako něco na okraji. No. Ono to trošku plyne, řekl bych, tenhle ten možná až trošku jednotný náhled dneška i z toho, že opravdu se nahlíží na to sovětský impérium, teď teda myslím všechny ty země, které s ním následovaly po té druhé světové válce, ten socialistický osud, jako takový neúspěšný společenskovědní experiment a ti, kdo se tomu odborně věnovali, myslím tomu popisu toho nefungování, případně až kolapsu toho sovětského impéria, tak vlastně z toho, a místo podle mě možná až trošku neprávem vyní právě, že o tu teorii, to znamená toho Marxe, Engelsa a případně ty předchůdce, no? Ale je to těžké jako rozklíčovat samozřejmě, to se vlastně nikdy úplně přesně nepodaří, že jo, jestli na chybě byla ta myšlenka, nebo chybu teda udělali ti soudruzi, že jo, jak když použijeme, že jo, tu českou filmovou klasiku při té konstrukci potom, že jo, toho impéria při té realizaci, takže s tím my v tuhle chvíli asi nic neprovedeme. Ale dneska opravdu převažuje spíš odsudek tohoto přístupu s A, Ale prosím vás, to pro Konta a pro Marx rozhodně neplatí. Ti byli angažovaní jež běda, e, dokonce bych řekl, že opravdu Marx e, tím, co následovalo ty jeho myšlenky, e, tak se stal opravdu nejslavnějším, a teď někdo může říkat nej nejslavnějším v uvozovkách, někdo bez uvozovek, e, sociálně vidím, který opravdu to, co hlásal, e, tak taky potom vlastně v praxi ti následovníci nějakým způsobem prosadí. E, pojďme teď krátce k těm uh, myšlenkám, když už známe ty inspirace myšlenkový. E, Mimochodem ještě jeden podotek by si asi kom zasloužil, kom ale nebude v tom sám, to bude platit a, i pro a, ty ostatní myslitele, byl člověk opravdu nesmírně bystrého ducha. Když bych to připodobnil a, vám, tak pokládám, že volná většina z vás třeba skládala nějaký ty národní srovnávací zkoušky, a, takže jste získali nějaký ten percentil a, podle toho, jak jste dobří v tom srovnání třeba napříč republikou. Tak se teď se něco podobného ve Francii dělali už za kontovi doby při přijímání ze střední na vysokou školu. A prosím vás, nepůsobila tam určitě společnost CEO ani žádná jiná komerční společnost tehdy. A, a kom, pokud si dobře pamatuju, tak nějaký těch přijímačkách opravdu na prestižní vysokou školu byl mezi prvníma pěti, nebo něco podobného, jo. takže opravdu to byl jako chlapec nesmírně bystrý, ale chlapec taky nesmírně spurný, který tuším, že potom na té prestižní vysoké škole zůstal asi jeden rok a pak se rozloučil a řekl si, že to nemá zapotřebí. Mimochodem, takovýhle bystrý hochů, že jo, v dějinách máme víc, když bychom jmenovali, že jo, tak třeba Bill Gates a mnozí další, že jo, vidíte, kam to dotáhli, jo? takže ona ta spornost a nedostávání vysoké školy je občas ku prospěchu věci. Ale pojďme zpátky a kontovské myšlenky navázané teda na ty tradice, které jsme vyslovili. A uh, prosím vás, to, co jsem řekl před chvílí, neznamenalo, že už příště nemáte přijít a máte uh, na studním podat soukončení s tím, že soukup vám řekl, že máte nasledovat příkladů Bela Gatesa a dalších uh, mužů. Uh, či možná i ženy, jenom ty nejsou tak slavné asi v tuhle chvíli ještě. Takže uh, první, uh, řekl bych, odpověď na to, sociologie má hledat zákony zákonitosti ve společnosti. Jeden z nejslavnějších, ale záměrně bych řekl nejslavnější zase v uvozovkách. Já se mám, že ty uvozovky mám rád, ale oni občas jako pomůžou tomu výkladu. tak jeden z nejslavnějších zákonů, který kom sám formuloval, má nejenom, že tvrdil, že takhle ta sociologie má fungovat, ale zároveň to zkusil ukázat, že se to tak opravdu dá dělat, tak je takzvaný zákon tří stádií, který popisuje vývoj společnosti, ale vývoj vědeckého poznání. Dá se aplikovat relativně univerzálně. A říká, že na začátku každá společnost, protože prostě nemá žádný výkladový schéma, a nemá vědu a tak dál, tak se snaží všechno vysvětlit nějakou tou božskou existenci. Prostě Bůh to tak chtěl, Bůh to tak udělal a my nemáme žádný klíč, proč bychom si řekli, že to takhle je. Je to vlastně strašně jednoduchý, když to řeknu, že hodíte tu odpovědnost na toho Boha, si v tom moje ruce, ale je to zároveň asi opravdu značně nevědecký. Proto tomu teda říkám, že to je nějaký to teleologický stádium. Postupem doby už ale aspoň dílčí vysvětlení přicházejí, to je ten mezikrok, který Kom teda označuje jako to metafyzický stádium. A Kom říká, že každá společnost nezbytně nutně, teď neříkám, že každá ve stejný část prostě společnosti se vyvíjí opravdu každá speciálně, postupně dospěje až do toho stádia, který mu říkáme pozitivní, vědecké, a to znamená, že ty výklady, které jsme původně připisovali božský síle, božský prozřetelnosti, neprozřetelnosti a pojmenujte to, to je, jak chcete, a předáme v úzovkách teda těm vědeckým vysvětlením v zásadě boha a božskou prozřetelnost k ničemu nepotřebujeme. A podobně říká Kont, že i každá věda se postupně a, nějakým způsobem vyvíjí z nějakých protozačátků až do nějakého toho ryzího pozitivního vědeckého stádia. Mimochodem, a, když a, o tomhle kont uvažoval, tak si logicky kladu tu otázku, jak na tom jsou ty jednotlivé vědy jeho doby. No, připomínám, jsme někde v první polovině 19. století. No a Comte jako poměrně asi objektivně musel přiznat, že opravdu věda vyspělá v té době, tak byla zejména fyzika a připomínám, že té fyzice tehdy příznačně jsme říkali Newtonovská, protože Newton byl opravdu dominantní personou, která ovlivnila to uvažování. Mimochodem, pokud vás natrápili, že jeho zákony je síly, tak připomínám, že trápení, který vám způsobil Isaac Newton, bylo možná ještě větší během středoškolských studií, protože Isaac Newton je i ten, kdo do fyziky, kromě těch různých zákonitostí, vnesl i formalizaci. To znamená zápis vzorečky, věci, které pak souvisely s integrálním diferenciálním počtem a tak dále. No, takže pokud jste do této doby Newtona nesnášeli, tak teď možná budete nesnášet ještě víc, nebo naopak budete ještě víc obdivovat. Ale důležité je, abyste pochopili, že i Kant uznával, že teda ta fyzika své doby, že to bylo opravdu ten etalon ze všech možných pohledů. Ať už těch zákonitostí, toho, jak to dokázal popsat a tak dál, tak dál. Dospěl nejdál. Podobně třeba relativně vysoko zdvihal kont takovou vědu, jako je třeba astronomie. No, vzpomeňte, že zase prostě jako ty různé zákony o oběhu planet a tak dál byly známy už opravdu mnoho set let zpátky. Pokud jste tohle střebávali a na fyzice dávali jsme trošku pozor, tak jste si asi kladli rozumnou otázku, jak je pro Boha možný, že na to ty lidi přišli, že ještě neměli vůbec možnost to pozorovat nějak to experimentálně uvěřil a tak dál. Ale spousta těch věcí opravdu, na které přišly ty přírodní věci, tak se podařilo ověřit třeba 100, 200 let později, až teprve, když jsme k tomu měli vyvinout tu techniku. A měli pravdu většinově. Mimochodem, aby jsme teď teda trošku Newtona zatratili, tak si řekneme, že nutný je už dávno mrtev, kdo způsobil ten jeho skon ve fyzice. Jo, no jasně, prostě přišel, že jo, Alberta, prostě, a, kdeže je Newton, že ho, protože když se blížíme, že jo, jak říká Einstein, rychlostem blížícím se rychlostem světla, tak a, žádný nějaký sčítání rychlosti atd. a tak dál. A ještě všechny ty relativity, které vám možná popletly se hlavy a, a všechno jinak. Prosím vás, jenom podotýkám, my běžní jedinci žijeme pořád ve světě fyziky zcela s klidem, protože málo kdy a, se ve svých životech blížíte rychlostem světla. Jo. A tam pořád ještě ta Newtonská fyzika platí, takže ještě uh, Newtona nezatracujeme. A pojďme zpátky. Uh, Comte podobně říká, dobrý, tý sociologie, na tom nejsme tak dobře, jako v té fyzice, nejsme na tom tak dobře, jako v té astronomii, v matematice, mohli bychom jmenovat i další disciplíny, nebo dokonce udělat nějakou hierarchizaci věd. Ale říká, my tam jednou dospějeme a počkejte, milí fyzici, astronomové, matematici a tak dál, co my vám všechno předvedeme tak teď si trošku skepticky dovolím říct, že ještě pořád uh, ta sociologie asi není tak daleko, jako byla třeba ta newtonská fyzika, možná je to příliš uh, tvrdé uh, vyjádření, ale Comte i pro tyhle situaci měl vysvětlení a říkal, že ty vědy jednak samozřejmě jsou nějak pokročilé nebo nepokročilé v rámci těch jeho stádí, tak jak jsme je tady vyjmenovali, ale zároveň, uh, že taky mají buď relativně jednoduché předměty svého poznání, anebo relativně komplexní a uhodnete asi, která je ta nejkomplexnější vědecká disciplína, když tu hierarchii tvořil kont a proto není možný tak rychle se dostat do toho totálně vědeckého stádia. No? no sociologie samozřejmě. Tak to je teda trojí stádium plus hierarchizace věd a pozice sociologie v ní. A mimochodem, opravdu tohle je téměř doslova vlastně, že ho přetlumočený ten příběh těch přírodních věd do těch sociálních věd. Takže konta a jeho následovníci opravdu říkají, dělejte to jako ty přírodní věci a tak se to má dělat, a jinak se věda dělat nedá. Podotýkám, prosím vás, že to rozhodně není jediný muster v sociologii, a my až se dneska dostaneme k Webrovi, eh, tak si řekneme, eh, že ten náhled může být i zcela opačný a že se obejde bez toho pozitivismu sociologie a že se prostě sociologie dá dělat i bez toho. A Rozhodně to je jedna z těch věcí, na které se sociologové a socioložky dnešní doby stále ještě neschodnou a dokonce jsou teda pokusit to nějakým způsobem přemostit tyhle různé eh, vize. Tak jo, já jenom zkusím, jestli tam máme někoho, koho máme přijmout. Jo, a pojďme k dalšímu, co bychom měli zmínit. Kom také byl ten, kdo stvořil název sociologie. Mimochodem, jaký je původ toho slova, jaký dva kořeny tam máme? Něco jako socius societas a pak teda logos. Co to znamená? aby jsme zapátrli ve vašich lingvistických znalostech. A socius societas bude společnost, jasně, mimochodem, původně třeba obchodní společnost v římském právu a logos. Jasně, starořečtina a novořečtina se vyšší, ale v novořečtině je teda asi nějaká a, věda. A mimochodem, sociu, societa se tak dá latiná, logos řečtina, prosím vás, zcela jasná jazyková chyba. Žádná jiná vědecká disciplína nemá takovýhle podivný mix z řečtiny a z e, abych e, tomu asi zle řekl, že konce asi chtěl pomstit těm sociologům a říci, hele, tak když já jsem nedostudoval na vysoké škole, tak vám dám něco, a, za co si budou myslet, že vy jste taky nikdy nedostudovali a, a budou se vám smát, a, že se vám ten název stvořil vlastně jazykově špatně. Mimochodem takovýhle složení a, chybných je a, jenom sociologii vícero. Ale důležité je vysvětlit si, proč zrovna tohle slovo když vlastně do té doby se používalo sousloví sociální fyzika, a to by Komtovi mohlo být vlastně velice, velice příjemné, protože přece já to chci dělat jako fyziku, tak to pojmenuji sociální fyzika a všichni budou rozumět, co dělám. Ano, Komtovi to bylo sympatický to směřování, ale řekl bych, že, a tuším, že to byl Belgičan původem, ale z té frankovaní oblasti, pokud se nepletu, Ketelet, který byl takovým jako elitním, kvantitativně orientovaným demografem, sociologem té doby, bychom asi mohli říct, tak ten opravdu všechno chtěl spočítat a tak dále. Takže by vám třeba řekl, že prostě jeden manželský pár má průměrně 1,5 a půl dítěte, že jeden člověk má průměrně 1,3 mobilního telefonu a podobný prostě čísílka to by vám generoval. A tenhle ten, říká se tomu někdy posměšně, ale někdy jako i pozitivně, a, a, fenomén průměrného člověka, který teda ketelet jako, a jemu blízcí jako razili, tak to bylo kontovi fakt jako extrémně nesympatický. Říkal, ano, po vzoru fyziky, ale ne tak, že všechno napočítáme na nějaké průměry a všechno prostě takhle jako pak popíšeme. No, takže proto, aby se odlišil uh, uh, od té verze, uh, tak proto vytvořil název sociologie. Vidíte, že názvy občas vzniknou z velice bizarních důvodů tak kolegové se smějí, tak třeba to není tak špatný. Prosím vás, to si asi do testu samozřejmě pamatovat nemusíte, protože nám to se dotá nebude, ale můžete se blesnout i na večírku. Já vím, proč bylo vytvořené slovo sociologie. Tam ohromíte prostě luxusní znalosti. Tak jo, tady to máme skopí ještě s chybou, omlouvám se, tak já to přeskočím a konce dvakrát, tak to je chyba chyb. A, a přejdu teda k druhému mysliteli, Uh, a druhým myslitelem teda v řadě, teď myslím tí francouzský řadě, je teda Emil Game. Uh, životopisná data, vidíte, začátek života, tehdy, kdy kom tu respektive později, a umrtí teda rok uh, před uh, koncem první světové války, Ví se, že teda Dergem už během války byl na tom poměrně zdravotně špatně, ale řekl bych, že poslední ráno mu dalo, když v roce 1915 umírá na frontě jeho syn, mimochodem v té době už poměrně slavný sociolingvista a od té doby prý už teda Dergem choravil seriózně a pak teda už opustil tento svět. V každém případě bych řekl, že prožil přesto velice, velice slavný život, rozumějte, že prostě platilo zhruba, že sociologie své doby, rozumějte teda zejména toho přelomu a počátku 20. století, se téměř rovnala Dirgemu ve jménu. To se prosím vás už podařilo pak jednomu jedinému sociologovi a pak už to nikdy nikomu nepodařilo. Tady si troufnu překročit práh, nikdy říkají nikdy. Mám pocit, že tohle se už nikdy nikomu nepodaří. Tak. Pojďme teď k tomu, jak Dare Game nahlížel uh, asi na to nejklíčovější, to znamená na nějakou tu proměnu uh, společnosti, uh, která teda provázela uh, uh, ten konec 18. a 19. století. Uh, první, co asi jako vymezíme, tak jako jsme vymezovali ty pozitivní inspirace tak teď bych vymezil ty negativní, proti všemu, čemu se vlastně Dirgame vyslovil. Dirgameovi bylo krajně nepříjemné, že prostě uh, v té stávající sociální vědě, rozumíte, jsme teda opravdu někde na tom lomu 19. 20. století, uh, se dost výrazně prosazovaly ty zjednodušující přístupy, aspoň podle něj zjednodušující typu ekonomických výkladů, psychologických výkladů, ale i třeba biologických výkladů. Mimochodem, když se používá opravdu ta disciplína, protože se to téměř všeho, co se kolem nás děje, tak tomu většinou pohodlivě říkáme, že to je ekonomismus, biologismus, psychologismus a tak dále. Tak dál. Světe se bych ale předeslal, že Dirgej mu dělal dost podobnou chybu, a tu sociologii povýšil na vše a zavedl nový typ toho redukcionismu, které teda dneska odsuzujeme, a tomu říkáme sociologismus. Ale to už se tak stává, že když prostě jako vytýkáte jiným chybě, no, tak pak uděláte z pravidla tu samou. Jenom teda tady s jiným názvem. Další, co je potřeba zmínit, asi eh, Dirgem výrazně cítil potřebu eh, se vymezit, eh, zejména proti té, řekněme, blízké příbuzné své eh, té disciplíny sociologické, a to byla antropologie a ta zejména teda a, v tom a, konci 19. století, a, měla dost výrazně a, rasistický charakter. Chcete-li prostě opravdu a, vyznávala a, nějakou hierarchizaci ras a, a říkala, tato rasa je výš, tady je a tak dále, dávala k tomu nejrůznější důvody, a, ať už z té biologické, tak ty sociálně vědní perspektivy. Mimochodem, až teprve někdy na počátku toho 20. století přichází nějaký ty a, koncepty, a, a, který teda se snaží tohle to zpochybnit a říkají, ne, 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 tak to se ta antropologie dělat nedá. No, tak to je další a, důležitá věc. A, a prosím vás, pomněte, že teda tohle v té antropologii primárně vzniklo uh, z nějakých těch biologických koncepcí, no? tam prostě jako uh, primárně, že se měřily ty objemy mozku a tak dál, že jo, prostě bylo všem jasný, že prostě když máte menší mozek, tak je jasno. Ostatně do dneška, že když bude chtít někdo ten biologismus uplatňovat, tak řekne, tak to je jasný, že jo, proč ty holky prostě dopadají hůř v matematice, mají menší mozek, jo, velice jednoduchý vysvětlení. Prosím vás, dámy, uh, v matematice rozhodně nedopadáte hůř, dokonce všechny studie naznačují, že to, že teda dámy historicky dopadaly hůř v těch přírodních vědách, tak bylo nejspíš způsobeno úplně něčím jiným než různou velikostí mužských a ženských mozků a to sice celou odlišnou výukou dívek a chlapců. Prostě pokud někomu vtloukáte permanentně do hlavy, že je na to hloupá, tak je na to hloupá. A pokud někomu vtloukáte do hlavy, že mu to moc jde, tak mu to moc jde. No, tohle sebe naplňující se proroctví, který teda v pedagogických vědách označujeme jako nějaký sebepojetí, který se člověku formuje a má opravdu mocný charakter. No, takže věřit si versus nevěřit je opravdu uh, velice důležité. Pokud jste to ještě uh, netušili, tak připomínám, že prostě na zkoušky na vysoké škole se chodí s pocitem, že to udělám, uh, pak uh, máte už minimálně půlku hotovou. My pojďme zpátky a řekneme si, že je to základní, s čím Dirgim přišel pro ten popis té společenské transformace. Do dneška slavně označujeme jako změna takzvané mechanické solidarity na organickou solidaritu. To jsou ty termíny, který on opakovaně ve svých dílech používá, nejvíc teda v tom díle, který věnoval společenský dělbě práce. No a, a ta základní myšlenka, bych řekl, že je vlastně velice prostěnká, teď fakt přetlumočím téměř jako a, velice primitivním jazykem, říká, že prostě někdy v těch tradičních společnostech a, vlastně ti lidé a, si byli téměř ve všem stejní. A teď prosím vás, ne vizuálně, jo, aby se jako, jako to špatně nepochopili, ale prostě nějaký jejich hodnoty, postoje a tak dál byly v zásadě téměř identický, teď prostě všichni teda poslouchali, že tu náboženskou církev bohatství a tak dále tak dál. A navíc říká Dear Game, a to právě v tom spisku Společenská dělová práce je jeden z těch klíčových atributů. V zásadě vykonávali téměř stejné identické práce a vlastně byly zastupitelní téměř zakus. No, aby jsme si to představili. Je to taková hodně romantizující představa, ale teď, že jo, třeba máme podzim a jestli takhle občas výjíždíte do a vesnických krajin, a, když pominu, že samozřejmě část vesnické krajiny máme teď zaplavenou, a, zejména teda na Moravě, a, tak nejspíš uvidíte lidi, a, občas teda ještě uvidíte lidi, jak sbírají brambory. No, tak to je pro mě ta prototypická představa, že opravdu celá ta rodina prostě vyběhla Uh, a teď co tam sbírala. Kdo tady sbírá brambory z uh, těch vlastně přítomných? Skvěle, uh, máte pochvalu, skvěle, skvěle. A předpokládám, že opravdu ta moje, jako předstávám, se, nepatřím do rodiny, kde teda pěstujeme brambory ve velkém, jenom na takovém záumenku, uh, uh, že opravdu je to jedno, jestli se sejde framta pepíka tak dál, ale prostě musí se nás jít dost, aby jsme to prostě vyzbírali, tak je v zásadě jako uh, uh, dobrá. A nikdo není víc, nikdo není méně, v tom sběru opravdu jsou opravdu identiční. No, a představme si teď ten přerod do té průmyslové společnosti. A představme si teď pro jednoduchost zase nějaký typický příklad a uvidíme, kolik z vás má tuhle zkušenost. Že třeba půjdete do továrny typu škoda auto. No, Ty z nás to žádná neplacená reklama, nemám nic osobně společného s touhle továrnou, ale jenom si říkám, že když ji nemáme tak daleko od sebe, tak to funguje. A jak to vypadá? Dělají ve Škodovce všichni ty dělníci to tež? Ne. A myslíte si, že kdybyste třeba, a teď se omlouvám těm dělníkům, že to asi jako lehce zvulgarizuju, vzali dělníka, který montuje pravý přední kolo a nechali ho třeba osazovat zadní stěrač, jo? abych to jako fakt jako zhrubnul, že by to klaplo bez problémů? Neklaplo by to asi, neklaplo by to. A opravdu ty lidi jsou prostě specializovaní a jsou jak kolečka v nějakém stroji, který dává dohromady po těch provazbách smysl a všechno to funguje. No? Tomu říká právě organická solidarita. A proč asi organická? Že je to podobný jako vlastně v lidském organismu, kde potřebujete taky ty jednotlivé součástky, to, vlastně, to je samozřejmě biologicky asi ošklivě nazvaný, myslím tím teda ty různý orgány a tak dál, aby to prostě v celku fungovalo. No a jediný samozřejmě, co si Dear Game klade za otázku je, předtím to bylo jako jednoduchý, jo? všechno to bylo pod tou boží autoritou, církev, všichni stejný a tak dál, to bylo to lepidlo. A teď to nové lepidlo je vlastně možná taky takový trochu rozkližovatlo, protože každý si může tak trochu dělat, co chce, nejsme takhle jako tvrdě slepení, nejsme takhle kus za kus vyměnitelný, ale přesto všechno Dear Game patří k těm sociologům, a tak vypadá většina toho sociologického uvažování, kteří říkají, tohle je přechod na nějakou vyšší formu a tohle je teda nějaký posun k lepšímu, když bychom to takhle pojmenovali. Jako prosím nás, tyhle si hodnotící výrazy typicky u toho Dirgema a těch ostatních klasiků nenajdeme, ale je to z toho popisu velice, velice jasně znát. Takže to jsou ty dvě různé věci, ale důležité je, že opravdu se rodí nějaká ta formace, kde je vlastně ta různost, Předností Naopak v té tradiční společnosti byla ta různost vnímaná jako nějaká nechtěná jinakost. Jo? Když byste si o tomhle přečetli, ať už historický nebo sociologický studie, tak byste zjistili, že opravdu ti lidé, kteří se něčím lišili, tak byly typicky z té společnosti vylučování, to nechtění. No? tak dneska je to naopak vlastně přednost ostatně, že jo? Když teď posuneme do té doby těch moderních médií, No tak prostě jako, že ten influencer, že jo, prostě musí mít nějakou tu svoji poznávací značku. všichni influenceři byli stejní, tak je po influencerech. Tak to je jenom jako podotek bokem. Takže výrazná změna trhu práce ve všech ostatních aspektech života, to je ta základní společenská proměna podle Bear Teď pojďme k něčemu, co vás možná překvapí, zavíme pokud jste o tom dřív neslyšeli. A pojďme si teď ukázat představu, jak Dirgem řekl, že se má dělat sociologi. No. V zásadě bych řekl, že s komtem by souhlasil, že máme zkoumat nějaké ty zákonitosti, tam asi se shodneme, a to, co Dirgheim nesl a ten spisek, kde tohle prvně výrazně přetlumočil, a dneška je to díky tomu velicyslavní dílo, se jmenuje příznačně pravidla sociologické metody, a tam kom říká, zkoumejte to, čemu já říkám sociální fakty, a sociální fakt musí vykazovat dva atributy. Musí být takzvaně nadindividuální, to znamená není jenom pro jednoho člověka specifické, a musí, jak tomu říká Dirgem, když to opravdu doslovně přečteme v těch pravidlech sociologické metody, na člověka působit utlačovou silou. Velice jednoduchý příklad za všechny. Jo? A mimochodem, to je sociologicky oblíbený příklad, znamená, to najdete u různých sociologů v různých jiných kontextech, je třeba náš jazyk. No? Dejme tomu, že teď se budeme teda bavit o češtině, ale pro jakýkoliv jiný jazyk, který existuje či existoval v dějinách lidstva, to bude asi stejný. Prostě je to tak, že ten český jazyk není něco, čím mluvím teď jenom já, nebo jenom třeba tady kolega v první lavici. Kdyby to tak bylo, tak asi ten jazyk ztratí tu základní komunikační roli a my se nedomluvíme. No, představte si, kdyby každý z nás, jak tady sedíme, používal jiný jazyk, že jo, to je to zmatení, že jo, babylonské, že jo, jak to známe, tak my jsme byli na Ale protože se shodneme a protože těm věcem říkáme stejnými označeními a tak dál, uvědomte si opravdu v tom tu arbitrárnost. Jo. Prostě pokud někdo řekl, že tohle je černý a vnutili vám to v dětství, tak vám to vnutili. By vám vnutili, že to je bílý všem, tak bychom tomu říkali bílý. Jo. to je prostě jednoznačný. Takže ten jazyk je určitě individuální. No a působí na nás utlačivou silou v tom, že prostě kdybych já vám teď tvrdil, že to je bílý, tak byste řekli, super, to už příště přednášet nebudeš. Vypadá, že tam na druhou stranu do Bohnic. A možná byste i zavolili, že zřízence, ať už jedou, že prostě jako už ani dneska to nejde vydržet. A, takže to je ta utlačivá síla. Já prostě musím držet všechny ty pravidla. Který vy jste nastřebávali po celou vaší předchozí a, dobu studií, mimochodem, výuka českého jazyka, a, to je slušné psycho, bych to nazval, protože opravdu to, co všechno my se učíme o té češtině, a, a, na rozdíl od jiných národů, a, by opravdu stálo a, za a luxusní vědeckou studii. Ale všechny ty pravidla, které jste nastřebali a případně byste mohli studovat dál, kdybyste šli třeba na bohemistiku, a, a na nějakou filozofickou fakultu, tak všechny ty my, možná intuitivně a možná se znalostí prostě ctíme a víme, že z nich nemáme vybočovat. To je ta utlačilá síla. Prostě já tomu neříkám bílý, ne, protože se nechci dostat bohnit, ale protože mi to prostě v dětství vnutili, že tohle je černá a respektuju tu dostupu sílu. další příklad sociálních faktů, co je na ty individuální a působí na nás utlačivou silou, má někdo nějaký pěkný? Pohlaví, no? že sociálním faktem je duální a působí na nás, ale já si nemyslím, že to bude pohlaví teda, když předejmu uh, jednu z přednášek, který se bude věnovat, ale té konstrukci uh, říkáme spíš. Jasně, no, takže Takový. pohlaví aspoň pro mě a pro většinu sociologie pořád ještě, i když doba se mění a kdo ví, uh, čeho se ještě nadějeme během našich životů a během vašich životů, to ani nechci předjímat, uh, ale pohlaví bych ještě pořád vnímal jako biologickou kategorii, uh, něco, co stvořila nějak ta příroda, někdo kdo bude kreacionista, tak řekne možná jen Bohu, to je v zásadě asi tuto chvíli jedno, a do čeho by teda podle mýho názoru ani nemělo být zasahováno, jakoliv teda samozřejmě v, s ohledem na transgender a tak dále, teď možná zasahováno nadmíru, která je pro historii nepřirozená. Ale to není ten problém, problém je v tom žendru. No, tam skutečně to takhle asi bude působit a budeme se o tom bavit, jak to na nás působí. Dobrý, asi stačí. Uh, mimochodem, to, co říká Dear Game, aby jsme uh, to dopovídali, tak říká: zkoumejte právě tyhle sociální fakty. Nemá smysl zkoumat odlišnost každého jednotlivého jedince, v podstatě, když to přetlumočíme obráceně negativně. Takže zkoumejte ty natrividuální tločivé fenomény. A teď ještě o krok dál jde uh, uh, Dear Game a říká: zkoumejte je objektivně, jako by to byly věci. Neboli zkuste teď třeba jako by se vytrhnout z sí společnosti. Já teď tady nejsem, asi jsem nikdy na s tou společností, jo, když to jako přeženu, vás neposílejte mě do bohnic, tohle je dirgémovská perspektiva, ne moje. A, a, já se snažím vlastně na ty fenomény opravdu nahlížet z tý, jakoby totálně objektivní pozice. Podle přesvědčení většiny sociologů takhle čistý nějaký objektivní náhled je nemožný. To je asi v tuhle chvíli jasný. Ale tenhle ten pozitivismus kombinovaný s objektivismem, to je vlastně to základní poselství toho Dirgema. Důležitý, co bychom si z toho měli odníst, je, že prostě to Dear zajímají vlastně ty velký celky a ty velký kulturní fenomény, nezajímají ho nějaký jedinci a jejich jednotlivý, jednotlivý projevy toho, čemu říkáme jednání v sociologii. No, to myslím, že je to, to, klíčový poselství, který byste si s toho měli odmíst. Tak jo, Poslední fenomén, o kterém krátce promluvíme, a promluvíme o jedné z nejslavnějších dergémovských studií, a to je zase teda jazykově problematická složenina, ale to už se nebudeme pitvat v lingvistice, a pojem anomie. Co je nomos z řečtiny? A? Ne, to je nomen v latině. Nomos z řečtiny je, proč se ekonomie jmenuje ekonomie? Je tam ojkosa nomos, co je to nomos? tak se je v hospodářství a nomos je pravidlo. No, takže ekonomie jsou pravidla hospodaření. A tak je to opak. No, takže a je stav, kdy neplatí nějaká pevná ustálená pravidla. No, aby jsme tomu pojmu rozuměli a, a, mohli jste se zase blízknout na večírku, že znáte latinu řečtinu, ale to prostě kombinujete prostě zleva zprava. A jinak prosím vás, to studium těch klasických jazyků je minimálně intelektuálně poznášící, takže pokud se někdy nikdy nenahlídli, tak aspoň částečně doporučuju. Já tímto to vlastně můžu poděkovat právnické fakultě, že díky ní jsem se měl možnost seznámit trochu víc latinou, byť moje znalosti jsou už dneska dost vachrlatý. Ale opravdu si myslím, že to jako není ztráta času. Samozřejmě se tím teda neblízknete běžné komunikaci, ale to se dá přežít. Tak. Co říká Dirgem je, že když vezmeme tu velkou společenskou transformaci, kterou teda prodělala ta francouzská a ostatní společnosti, tak je, řekl bych téměř jisté, že když se najednou začnou rozpadat ty tradiční lepidla, jak jsme tomu říkali, typu náboženství, rodiny a, tak dále, tak dále, i nějakého toho sousedství třeba v těch vesnických stazích, a přejdete do těch úplně nových formací, tak najednou ty pravidla jako se přes noc nevytvoří. Hledat, co se přes dá udělat, třeba přepsat formální zákon, myslím tím právní normu, ale v fotovkách přepsat pravidla ve společnosti, to se fakt přes noc nedá, to se neděje. To jsou opravdu tvoří generace typicky, pozor na to. Protože se to taky jednak musí vytvořit a jednak se to pak musí začít předávat z generaci na generaci, jinak to nebude fungovat. No a, a Dirgem teda postře, že právě v průběhu toho 19. století vnímá on, že tenhle ten stav jako bez pravidel je něco, co je příznačný pro tu nově rodící se moderní společnost. Proto s tímhle pojmem přišel. Mimochodem, asi podobné koncepty bychom našli i třeba u těch dalších, co třeba Marx má něco podobného, jako, jako nepříjemný pocit těch dělníků. Začíná to na O. Jasně, ocizení, jsou odcizení od práce, že jo, a nevidějí ten, a, a, tu přidanou hodnotu, kterou dělají pro toho zlýho kapitalistu, že jo, proto by teda měli, že jo, tu fabriku ideálně sebrat, že jo, aby teda to už nepocitili tak dále. Tak a, vnímejte, a, že jakoliv si myslím, že Marx i Dirk by se shodli, že přechod do té moderní společnosti byl přechod na nějakou vyšší, možná i o něco lepší fázi, a, tak tam vidí stíný stránky. A Dirk je vidí právě v té hnomi. Mimochodem, téměř každý sociologu nějakou diagnostiku podal, a my se budeme snažit na ně upozornit na ty klíčové. Tak, zároveň Dear Game varuje, hele, když toho bude moc, tak to může úplně špatně dopadnout a ta společnost se rozpadne. No, to je vlastně jako apokalyptická vize, jako je samozřejmě Dear Game měl pocit, připomínám, dožil téměř v konce první světové války, že k tomu rozpadu jako se to nemá. Tady máte nějaký dva citáty, já je přeskočím. A, a půjdu teď ke slavní studii, opravdu velice slavní studii, kde asi nejslavnější, ostatně ona je, není tak dlouhá, a, a je příznačně pojmenovaná sebevražda. Mimochodem i v Česku máme takovou, byť ne tolik slavnou studii, a, Autorem je Tomáš Běrek Masaryk a byl to teda habilitační spis Masarykův. Mimochodem, až do nedávna bych řekl, že se o ní ve světě nevědělo, jakkoliv bylo napsaná německy, tak se nějak nikomu nechtělo Masaryka číst, ale zejména asi s ohledem na nějaký větší zájmu ty klasiky v sociologii se dneska, řekl bych, popředí zájmu těší i ta Masarykovská studie. Mnohý závěry uh, těch studií jsou velice podobní, takže pokud se vám nechce číst Dergem, můžete číst uh, Masarykovou studii, ale přece jenom v některých momentech uh, uh, ta Dergemovská studie je zajímavější a proto teda taky světou sociologií více uh, všímána. Uh, to, co si uh, vlastně Dergem tady dal za otázku, bylo, proč se to děje, že v průběhu 19. století narůstá sebevražednost napříč Evropu. No, prosím vás, to, že se omezil na Evropu, je dost logický, protože od jednou asi žádný oficiální statistický údaj nebyl možný sehnat. Mimochodem, záměr té Masarykovské studie je stejný. No, snaží se nějakým způsobem popsat sebevražednost v průběhu 19. století a vysvětlovat. Dergem říká, hele, nestačí k tomu říct, že roste míra duševních nemocí ve společnosti. To je asi divný, protože do té doby sebevražda znamenalo, jasně, to je člověk, který je trošku na hlavu, no, tak prostě si sáhne na život, a co s ním, no. A, mimochodem, jak si má nakládali s těma sebevrahama v tom 19. století, jak pěkný pohřeb a pohřbení měli. Ještě jasně někde za hřbitovní zé, že jo, pohřeb v kostele vyloučeno, a tak dále, tak dále. jenom musíte v kontextu tohohle vlastně, jak se na to se nahlíželo tehdy, vnímat i tu studii a to, že to bylo opravdu novum. A řekl bych, že to opravdu výrazně otřáslo uh, minimálně tím akademickým uh, světem a řekl bych, že tohle byla studie, kterou se definitivně Dirgem stal slavný. A uh, to základní, teda uh, to nejslavnější, uh, se skrývá v nějaký čtyřčlence sebevražd, uh, jak je Dergen popsal. Dirgem říkal: Hele, já na to musím uplatňovat ten svůj sociologický přístup, připomínám ty fakty a tak dál. Takže sebevražda není každá jednotlivá sebevražda. Ale sebevražda je něco, co prostě se tady opakuje. Že? A já to mám zkoumat opravdu jako nějaký ten hromadný jev. A, a, a Game říká: sebevraždy můžou být způsobené, a podle toho se liší ty dvě dichotomy, buď tím, že buď hodně málo, anebo naopak extrémně moc se cítíte být členem nějaké společnosti společenství. To je to rozlišení na tom prvním řádku, na tu egoistickou a altruistickou sebevraždu. Egoistická bude asi odpovídat tomu, řekl bych, klasickému obrázku té doby. To znamená, to je člověk, který vlastně jako nemá ty kamarády známý, cítí se být vykořeněný, ještě při, nějaký psychický zdravotní potíže, konečná to je vlastně jako z pohledu Dear Game asi. Zajímavější je přece jenom ten druhý typ, kdy říká, hele, ale oni se a můžou páchat některý lidi, protože se opravdu cítí být k tou součástí společnosti, že třeba tou sebevraždou chtějí nějak společností pohnout. Příklady? Palách a další české slavné pochodně, ale i třeba japonští kamikadze, i třeba leci z 11. září a tak dále. vnímejme, že ten případ nemusí být jenom to, co vnímáte jako pozitivní. prostě tyhle všichni asi pociťovali nadměrnou míru integrace do společnosti a snažili se teda nějak s tou společností pohnout. Ale podotýkám, že daleko zajímavější je ta druhá členka, která říká, že taky ty sebevraždy ovlivňuje to v té společnosti, nakolik tam jsou anebo nejsou ta platná pravidla na tom jednom polu říká, a to je to vysvětlení toho nárůstu v 19. století, jsou ty společnosti, kde ty pravidla v podstatě padly a ještě se nový nevytvořily. Jsou ty anomický sebevraždy. Ale taky v postřech postřeh je ten druhý pol. Můžete taky spáchat sebevraždu tehdy, pokud téměř každý váš krok je nějakýma pravidlama přeturčený. Týká se to typicky toho, čemu v sociologii říkáme totální instituce což jsou prostředí, kde typicky vlastně činnosti, které běžně bývají prostorově oddělené, to znamená práce, odpočinek a spánek, konáte na jednom místě. Dokázal by mi někdo zmínit příklad takovýchto totálních institucí, které můžou víc teda až takovýmhle uh, konsekvence. Vězení, super příklad. Armáda, jasně. Uh, řády přírkevní, uh, jasně, kláštery. Uh, extrémním příkladem jsou třeba vězení svého druhu za se světový války koncentrační tábory. No, ještě máme. No, to bych musel mít nějaký kruto přísný, dejme tomu rodiče a tak dále. No, ale to by znamenalo, že opravdu mě v podstatě nikam nepouští ani na kroka a tak dál. Umím si představit tyhle uspořádání, ale primárně se to vlastně vztahuje k takovýmhle těm, čemu říkáme od Gufmanových dob, to je totální srdce, No. Znovu říkám, tohle je vlastně novum, a Dirgen tím vlastně řekl, ne, většina sebevraž nejsou nějaký psychicky vyšenutí jedinci, tam nehledejte tu příčinu, ale je to prostě něco, co je vlastně ve společnosti. Je to vlastně v pozostách způsobeno tou společností. Tak to bylo vlastně novům a ukázku toho sociologismu v praxi. Tak jo, přeskočím asi zase citáty, protože máme spoždění a pojďme k soukmenovci. Ano, To není o pravidlu, to není o pravidlu, to je o pocitu toho jedince, jak on se cítí. Já v úplně tom samém nastavení společnosti, myslím, že třeba uh, rok 68-69, můžu prostě se cítit být úplně vykořeněný, ta společnost se mi jednou můžu spáchat egoistickou sebevraždu, a stejně tak můžu být Jan Palach, Jan Zajíc a mnohé další a mít naopak pocit, že já tou společností žiju a že jí můžu pomoct. No? no. To, to takhle není, není doba, kdyby v to válcovalo nás takhle nebo takhle. A trochu jiný je to s tou se uh, sebevraždou. To skutečně je asi stav po všechny, kdy ta společnost se transformuje a tam to skutečně může dopadnout všechny. A proto, jak i Dirigem říká, že ta sebevraždnost toho nevzájemství se letí narostla. No. No, to jsou dvě různé osoby, tak já Max Weber, vidíte, že datum narození lehce po Dergajmovi a umrtí teda česně po první světové válce. Mimochodem ještě se stačil podílet na konstituování nový ústavy, který se říká Výmarská ústava, tehdejšího Německa. A pojďme teď zase k tomu, jak nahlížel na tu společnost a dobu. Tak, trochu si říct, že vlastně Dergajm byl vizionář, ale předběh dobu tak možná o pár desítek let, u Webera bych řekl, že některé rysy a, jsou před společnosti možná o 100 let a víc, a, protože zejména ten a, rys, na který upozorňuje, a připomínám, jsme na počátku a, a 20. století, a to sice, že společnost jeho doby, jak on to popisuje, je čím dál tím více a víc byrokratizovaná a řízena čím dál tím víc a víc racionálníma principama, tak to bylo opravdu něco, co bylo nadmíru prozíravý, a zároveň Weber neříkal, že za sto to bude ještě horší, ale varoval před tím, že to může být ještě horší. A když se podíváme dneska na ty světy kolem nás, tak opravdu ta byrokratizace a racionalizace je v podstatě téměř na každém kroku. Mimochodem, my pak za 14 dní, až se budeme bavit o fenoménu takzvané McDonaldizované společnosti, jak se ukážeme, jak Weber do současná dotáh George Ritzer, slavný americký sociolog. Tady máte nějaký principy byrokracie a aby jsme chápali, že jako to nebyla negativní nálepka, jo, ta byrokracie a byrokratizace u automaticky, tak si zdůrazněme, že on říkal, hele, to je vlastně jako přechod k něčemu lepšímu, než bývalo do té doby. Jo. Protože jak vypadala třeba zpráva někde ve středověku? Jo. A teď použiju svůj oblíbený příklad z pohádky Pišná princezna, že jo. Tam, když přijdou ty zbrojnoši, že jo, co hledají tu princeznu k tomu uhlíři, že jo, tak tady věta zní uhlíři. Zaplatil si daně, No a takhle třeba přijeli zbrojnoši třikrát, čtyřikrát do roka podle toho, jak hluboko měli zbrojnoši do kapsy, že Neexistoval k tomu vlastně žádný formální předpis. Dneska má to aspoň jednu jistotu, že prostě existuje sada nějakých denně zákonů, daňový řád a finanční úřad jako nepřijde víckrát než jenom do roka to se ještě pak zaklikával, že jo, ale to už přestalo, ale to máme opravdu vlastně tu byrokratickou zprávu versus tu předchozí, která byrokraticky vlastně nefungovala. Takže ta byrokratická zpráva je vlastně relativně spravedlivá, bychom mohli říct, je o to soběná, jo, typicky ty, ty zbrojnoši, když vybírali ty daně pro toho krále, ať už z hlediska nějakých formálních nebo neformálních pravidel, si kus vzali do kapsy. Dneska předpokládám, že když platíte daně finančnímu úřadu, tak to není tak, že na ten účet České národní banky, kam to posíláte, tak se sáhne ředitelka toho příslušného finančního úřadu řekne, hele, 10% patří mě, jako za že to taky tak bylo. A kdyby to udělala, tak je asi zle. No, takže o to Formalizace jsou naprosto jasný pravidla. A ta byrokratická zpráva je taky nesmírně efektivní ve srovnání s těma předchozíma zpravováníma těch poměrů, je asi rychlejší a je snad i pro nás, jako ty, kdo jsou na druhé straně, trošku předvídatelnější. No, prostě nebojte se, že vám teď a tady zaklepe finančák a řekne, ha, uhlíři, zaplatil si daně. Ne, to se prostě děje jenom, že jo, na konci března, kdy víte, že máte vyplně daňový přiznání a pak případnou platit. A pak samozřejmě, vezmete daňový operace, jak se vám to ještě odloží. Takže Uh, Weber viděl spíš ty přednosti, ale zároveň taky upozorňoval, a to je jako geniální vlastně opravdu předvídavost, uh, že přijde něco, čemu on říká železná klec z byrokracie nebo racionality. Mimochodem, vidíte, že správně by to mělo být přeloženo jako ocelový krunýř, uh, protože Talcott Parsons do angličtiny to prostě nepřeložil úplně dobře, jeho znalost němčiny asi nebyla dokonalá. A to je jedno. Je to prostě to nebezpečí, že nás to opravdu úplně chytne do spárů, ty byrokratické racionalizační procesy a my už budeme jenom prostě takový louzky v té společnosti. A to je varování, který bych řekl, že Weber opravdu před 100 lety uh, udělal asi velice trefně a měli bychom vlastně nad ním permanentně uvažovat. Já taky vždycky, když na fakultě vidím, jak nám vznikly nějaký nový formáře a tak dále, tak říkám, no, tak tohle je web revival jako, a měli bychom opravdu jako, zvážit, jestli se nemáme se posunout zpátky, protože jako, jinak přijdeme do pekla. Tady pak máte sadu nějakých těch dalších men, který navázali na tuhle řadu sociologii, byrokracie organizace. Jinak, kdybyste to chtěli vidět populárně stvárně, no ale skvělou, řekl bych, sociologii byrokracie a, v seriálovém zpracování, tak to jistě pane ministře, jistě pane premiér, je opravdu skvělá sonda a, do byrokracie, ohledu na to, že to je jako z Británie, tak ten seriál je opravdu skvělý. A, přeskočím zase a citaci, tu se můžete přečíst sami a půjdeme teď k tomu, v čem Weber, bych řekl, že tvrdě reagoval na Dirgema a řekl, že takhle se ta sociologie dělat nemá. Tak připomínám, předtím jsme měli objektivismus, pozitivismus a Weber říká, na tohle všechno zapomeňte, takhle to sociální věda nevypadá. Říká, žádný objektivismus, ale subjektivismus je příznačný pro sociologii a žádný pozitivismus, ale on tomu říká antipozitivismus, antiscientismus a tak dál, tak dále. Neboli říká vůbec žádný individuality a tak dál, ale Weber základní zvolání uh, jeho je, zkuste zkoumat jednání jednotlivce a zkuste chápat jeho smysl. Proto taky někdy té vědrovské sociologie říkáme, že takzvaná rozumějící sociologie snaží se porozumět smyslu jednání každého jednotlivce. Aby jsme to doprovodili takovým pěkným příměrem, tak v takové komiksový knižečce, která je napsaná o sociologii, v překladu u nás na kladatelský portál. Je takový, taková dvojstránka, která je na Weberovi a tam je ukázka toho, jak Weber tam odchytí nějakého chlapce, který běží rychle a říká, prosím tě, vysvětli mi, proč ty vždycky jako zaběhneš za roh, vezmeš šutr a rozběhneš tu výlohu, která je před tebou. Já tomu prostě nerozumím a chtěl bych ten smysl toho jednání vidět. A chlapec říká: No, ono je to tak, že sklenář, co tady bydlí za rohem, tak za každou tu rozbitou výlohu mi platí tři marky. No, tak to je porozumění jednotlivého jednání. Nemá to nic, co dočiní s nějakýma zákonitostmi. Rozhodně neplatí, že všichni, kdo rozbijí výlohy, tak jsou placeni sklenáři. Mimochodem, když sahnu do černého svědomí svého dětství, tak jsem porozbíl hodně oken a, a nikdy mi za to nebylo zaplaceno. Zpětně to lituju samozřejmě. že právě svým dětem, tak vždycky říkají, že jsem rost kriminál a že mám štěstí, že jsem tak skončil na té univerzitě ne kriminálu. Ale a, důležitý je, že prostě Weber odmítá nějakou tu generalizaci, všeobecňování a dívat se na nějaký ty velký celky, říká, koukej, my jsme ty jedince a snažíme se porozumět a, tomu jednání a jeho smyslu. Jednání, prosím vás, je nějaká záměrná akce pokud by ten chlapec zdržel kámen v ruce a druhý mu třeba nechtěně do něj brnknul a ta výla se rozbila, není to jedná. No, jsme si rozuměli, že tak nějaký samovolný akce Weber nezajímá. Já k tomu ještě řeknu, že Weber zároveň dal takový nějaký jasný příkaz, že když popisujeme cokoliv sociologii, tak aby se to nezvrhlo v nějaký úplně jednotlivý popisy, tak je dobrý používat něco, čemu říkáme ideální typy. Mimochodem, asi hodně z vás je zapsaný v kurzu úvodu ekonomie, přihlašte se, kdo to je. Jo, super většina, tušil jsem to. A když tady nemáme je, stejně se jasný, že všichni ostatní studují vzorně ekonomii. No a v ekonomii je takový uh, standardní uh, ideální typ, aby jsme si na něm vypomohli s popisem, který mu říkáme homo economicus. Zavili jste se o něm už na úvodu do ekonomie, víte, co homo economicus má a nemá vykazovat za rysy? Tak má mít. Ideálně všechny informace k dispozici, a má být bytostně racionální. A teď kladu otázku, jestli si myslíte, že někdo, dejme tomu jako spotřebitel, opravdu má všechny informace o všech trzích a tak dál a zároveň opravdu rozhoduje vždycky úplně 100% racionálně. Ne, je to prostě nějaká umělá konstrukce, protože ideální typ ekonomii. Weber podobně říká, já v sociologii vám říkám, že u toho jednání, který je pro mě klíčový, tak vám nabízím tři ideální typy toho, jak se dá jednat a který v praxi taky čistí nikdy nebudou můžete jednat ryze tradičně, to znamená opakovat prostě to, co se osvědčilo. Můžete jednat ryze emocionálně, to znamená prostě podle toho, co vám sloume, tak dělat to, co si myslíte, že je nejlepší, a nebo můžete jednat ryze racionálně. No a běžná kombinace při reálním jednání, protože říká Weber, použijte ty ideální typy a tu moji trojčlenku třeba k tomu jednání, bude nějaký mix. No, zkuste každý zapřemýšlet, to dejme tomu třeba o nějakém nákupním rozhodnutí, kolik jste v tom měli emocí, Kolik v tom bylo nějaký tradice, nějakého opakování úspěšného vzorce z minulosti a kolik v tom bylo třeba nějaký racionál. No. A každý ten exvoji mít trochu jiný. To je co říká Weber. Protestantská etika do kapitalismu. Tak jako jsme sebevraždu od Jirgejma, tak bych řekl, tohle je nejslavnější Weberovo dílo. Troším, že do dneška patří mezi deset nejcitovanějších děl sociologie, že opravdu jako bomba a to, že to vyšlo prostě před víc než 100 lety. Mimochodem Weber měl nějakou necnost, ale to asi souviselo i s těma jeho duševníma kolapsama, a že on ty knížky většinou nedopisoval, jo? takže jsou to většinou torza, a čím později to bylo napsáno, tím větší je to torzo, takže pak z toho sociologové celou socioložky domýšlejí něco, co vůbec nenapsal, ale to nechme stranou, tady ten spisek je docela komplet. A, a zkusíme jsme si na tom ukázat to porozumění jednání a zároveň to, že Weber opravdu míří na ty nižší celky, na ty jednotlivce, ale přitom je schopen vypovídat to o společnosti základní teze tím prozradím teda konec detektivky a pak uh, projdeme, že ho, ten uh, uh, Mezikus, uh, základní teze Webera, protože protože se, jmenuji, proto se etika do kapitalismu je, že to, že se kapitalismus rozrostl zejména v západní Evropě, někdy v tom 18. 19. století, bylo způsobeno zejména dominancí protestantského náboženství v těch příslušných zemích, kde k tomu došlo. Mimochodem, o původu kapitalismu napsáno spousta stránek a předjímám, že ještě bude, takže to webru vysvětlení jsme možná jenom jedno z no, Ale teď zkusme jít na tu makro a mikro perspektivu společnost, a jednotlivce, jak vlastně to ten Weber složil. Mimochodem, on k tomu dospěl v té myšlence, když studoval světová náboženství, že ten protestantismus je v mnohých pohledech jako specifický. Ale nešel na to tak placeno jako někteří vykladači, kteří říkali, no jo, oni ty protestanti, Oni to tak berou hákem žiju, v tom kostele a pořád jim říkají, a, hele, důležitý je ten světský život a tak dál. No tak oni díky tomu víc pracují a díky tomu rozdělí ten kapitalismus. Tak takhle jednoduše on to neviděl, ale při tom podrobném studiu opravdu těch náboženství dospěl k názoru, že opravdu a, ta protestantská orientace je hodně na ten a, běžný život. Ta protestantská orientace, zejména na rozdíl katolický, a, nebrání tomu, aby někdo měl zisk byl že jo, v katolickém světě dlouho považovaný vlastně za něco nechtěného, vlastně hříšného, že jo, brát úroky a tak dále, tak dále. A to prostě nikdy neměl. No. naopak, že o to uh, modli se a pracuj, bych řekl, oni dovedli až do extrému. A když se na to podíváme, no, tak máme tady něco, co je ta velká škatulka té protestantské etiky. Prostě to, jak ty protestanti byli vedeni. A tahle ta celospolečenská uh, vlastně etika se promítla do života těch jedinců. Zmáti začali opravdu usilovně pracovat. A co se stane, když usilovně pracujete a jste protestantem a no, málo spotřebováváte, co musí zákonitě vzniknout? Nějaký přebytek ve formě toho, čemu ekonomové říkají úspory. A klasická rovnice v ekonomické teorii S rovná se I říká, že to, co je v úsporách, se musí zainvestovat. No a oni opravdu začali rozbíhat si drobní podniky a čím dál tím větší podniky a tak dál. A z, z těch drobných jednotlivých akcí se dostávám zpátky na tu makroúroveň, a to je ta úroveň, že teda takhle vzniknul podle Webra kapitalismus. Znovu říkám, protože nás je to jedno z možných vysvětlení, Marx by a, se nechal asi klidně a, znovu zabít a, za to, že to takhle určitě nebylo, ale a, je to a, velice, velice slavná teze. A, další témata Webra, náboženství, rozveslení společnosti a tak dál, krátce se s tomu ještě budeme věnovat a teď teda rychlo kurz se za 6 minut, no promiň Karle, takhle to nemělo dopadnout. Tak jednak řeknu, že je teda historicky osoba, která žila před Dirgeimem a Webrem, takže je to tak, že Dear Game a zejména Weber reagovali na Markse, obráceně to být nemohlo. A pojďme teď krátce k těm základním myšlenkám. Jenom přeskočím, že podobně jako ty ostatní pocházel z poměrně dobře situované rodiny, jenom Marx si teda zvolil tu roli rebela, takže postupně procestoval skoro celou Evropu, až teda skončil v Británii, že jo, kam do se jezdí do Londýna na jeho hrob, kdo byl v Londýně na hrobě Karla Marxe, super jeden, tak ostatní do příště napravit, ale tenky jsou teď určitě zapakatel. A pojďme k základní myšlenkám. Prosím vás, Dear Game a celá ta francouzská tradice bych řekl, že hlásali přinejmenším to, a je to návaznosti na nějakou tu teorii společenské smlouvy, společnost je převážně vedena nějakým koncenzem o tom, že takhle je to vlastně správně. Marx přichází, teď tou německou terminologií filozofickou bychom asi řekli s antitezí a říká vůbec ne. Prostě základem té společnosti je neustálý konflikt mezi tím, čemu on říká třídy a tím, že se to pořád mele a postupně přemílá, tak se to v té společnosti nějak proměňuje. Dějiny jsou dějinami třídních bojů, to je vlastně, pokud se dobře pamatuju, první věta komunistického manifestu, který napsal Marx společně s Englesem pro tehdejší komunistickou stranu. Vždycky ten boj byl, teda respektive někde na začátku v nějaký tý prvovětně pospolní společnosti údajně ne, k to líčí historici, a vždycky bude, až do té doby, než přijde to, čemu Marx říká bezstřídní společnost, a k tomu směřuje teda ta jeho úvaha. Mimochodem, ty různé třídy, jak byly proti sobě, tak opravdu vždycky pak se to někam posunulo. A Marx to nevnímá tak, že by ta jeho společnost, rozumíte, ti kapitalisté, to směřovala k tomu a důležitý je taky postřehnout, a to vlastně Marx odhaluje ty dělnické třídě, nejenom, že vy jste tam vykořišťovaný tím, že oni vás trápí a tu vaši sílu zneužívají, tu fyzickou sílu, nejenom, že oni vlastně všechny ty, jak tomu říká, výrobní prostředky, to znamená ten kapitál, finance, budovy a tak dále, tak dál, Ale Marx říká, uvědomte si taky, že oni vás válcují tím, čemu já říkám ideologií, to znamená, že to, že to je takhle dobře, to vám vlastně vnucuje ta vládnoucí třída. A Mark samozřejmě společně s Engelsem říká, tohle já vám rozkreju, vy si uvědomíte, že jste ta důležitá třída a vy otočíte to kolo To je vlastně že to základní marxovská, respektive anglosovská srdce myšlení. Teď řekl bych zase antiteze k Weberovi o vzniku kapitalismu. Připomínám, Weber říká, je tady ta protestantská etika a to způsobí kapitalismus. Marx říká, že vždycky to důležitější je to, jak vypadá ta ekonomická sféra, to, čemu říká základná, a to ostatní, což je ta ideologie, kultura a tak dál, je nadstavba a to se o to odvozuje. A připomínám také, že ty změny, Marx líčí nějakým těm slovníkem výrobní vztahy a výrobní síly, a když jsou v nesouladu, tak teda dochází k těm proměnám těch společenských formací. Mimochodem, tu bezstřídní společnost, jak připomínám, jsme si zkusili, experiment to nebyl ve skrze asi úspěšný, i když najdu se jitocí, a opak. A a my teda to poslední, co tady máme, tak uzavřeme konstatováním, že Marx byl opravdu jako ten top myslitel, ne snad jako, že by ho všichni chtěli citovat, milovat a tak dál, ale opravdu nejvíc ovlivnil dění světové společnosti. A tady si trochu se odhadovat, že takhle extrémně vlivného myslitele už asi mít nebudeme. Na rozdíl od těch dvou předchozích, Der Game, řekl bych, vymete všechny akademické pozice, co mu v tom světě a stal se úplně nejslavnějším sociologem. Weber je chtěl vymetat, ale díky duševním kolapsům nikdy nezískal ani místě stálého profesora, tak Marx, prosím vás, nikdy o nic takového nemusel. On chtěl jenom společnost změnit a vlastně v duchu teda nějaký té leninsko-stalinské revize se mu to podařilo. Otázkou je, kdyby se měl Marx možná zpětně podívat na to, co se stalo, jestli by s tím byl spokojen. ale to je otázka, kterou nerozřešíme, protože to už se nedoříme. Důležitý je, tady máte i tu jeho slavnou tezi, svět nemá být jen pochopen, ale změněn, přes je téměř stejná u komta. a proto že bývají odsuzování. Abych zmínil tu nejslavnější odsudečnou knihu, tak zejména Friedrich August von Hayek ve své knize popisuje tyhle mistry světa jako takzvaný sociální inženýry, a říká, že tohle je všechno špatně. Mimochodem, on hází do jednoho pytle mnohý další myslitelé. Kdybyste si tohle chtěli přečíst z historické perspektivy, tak poměrně zajímavá studie pod názvem Intelektuálové je z pera britského sociologa, britského historika Paula Johnsona. Tak jo, to je pro dnešek vše. Zbytek všechno ostatní. Mějte se krásně. Na pro tým sažen.